Já jsem celý život hrál fotbal za několik klubů a když mi bylo 32 let, tak mi praskly achilovky, měl jsem 4 operace, tak jsem si říkal, co budu dělat dál. A tak prostě náhoda k tomu chtěla, že tady přiletěl Roy a já jsem to chytal, nechal jsem si poradit od včelařů a začal jsem včelařit. No a to se během let změnilo ve velkého koníčka až koně. Mýval jsem taky 100 včelstev, teď už jsem to snížil, mám jich jenom 30 a to mi stačí. No a píšu do časopisu včelařství od roku 2011 velké články. Většinou mi dají vždycky 2 strany, abych tam dával jak snímky, tak i texty. Takže učím včelaře, dá se říct, v celé České republice je učím, jak mají včelařit moderně. Tento černý med, který my tady máme v okolí Javořice, ten těžko se jinde docílí. No a potom dalšího velkého koníčka, to je vinaření. Ve velice tvrdých podmínkách pod Javořicí má vinohrad, který je vysoký ve výšce 690 metrů a pěstuju stolní odrůdy, a dozrávají mi tady a jsou velice výborné. No a Peřimovská agentura Dobrý den mi udělala certifikát za to, že je to nejvyšší vinohrad v České republice. Samozřejmě já nepěstuju víno, abych dělal víno. Já prostě jen stolní odrůdy, které sníme a baví mě rozdávat ty odrůdy.